Pierre Richard podpořil české seniory. Známý francouzský komik a vinař Pierre Richard, který nedávno oslavil 80. narozeniny, navštívil ve dnech 22. až 25. dubna 2014 Prahu. V průběhu jeho návštěvy také slavnostně zahajoval veletrh vín a delikates na Holešovickém výstavišti v Praze, který se konal od 20. do 25. dubna tohoto roku. Vítáme vás tady a samozřejmě vítáme Pierre Richarda. De l'exposition des vins français. Já jsem moc ráda, že jsem tady a že můžu dnešní den otevřít veletrh vína a delikatesy. Stand 58. Jsem moc rád, že French Wine tady představuje moje vína a přeji vám hezký den. Pan Pierre Richard, který byl hlavní postavou několika úspěšných francouzských komedií, po odchodu do důchodu v roce 86 zakoupil usedlost u Středozemního moře s vinicemi, které zrenovoval a stal se úspěšným vinařem. U příležitosti této návštěvy se zúčastnil 23. dubna benefiční večeře, jejíž součástí byla aukce vín z jeho vinařství. Výtěžek aukce ve výši 554 tisíc korun byl věnován na projekty pro české seniory.